Já jsem několik posledních let měl takovou vidinu, že bych pro nějakého pořadatele udělal festival Karla Kryla. To jsem od té doby, od toho 71., co takové pořady dělám, udělal jenom o Suchém a Šlitrovi, Voskovcovi a Verichovi a skupině Beatles. No, festival už běží, je to čtyřdílné, dva díly jsou teď do konce roku, dva potom na jaře, pořádá to Švandovo divadlo na Smíchově a každý z těch dílů byl vyprodaný čtvrt roku dopředu a to tam rozšířili ten normální tu normální kapacitu ještě o 30 židlí. Tak to první mě teda potěšilo, natož pak ředitele divadla. A mě to skýtá možnost zahrát s tím Krylem prostě všecko možné, že jo. Neomezovat se jenom na ty hity. Tak jsem hned v tom prvním dílu využil dvou CDček, která jsem po Karlově smrti v roce 94, teda v tom roce Karel zemřel, já později jsem sestavil z toho, co nikdy nevydal na deskách, takové srandovní album Jedůvky a potom to vážnější Děkuji. A v tom Švanďáku jsem v první půli hrál ty věci z těch Jedůvek, v druhé z toho Děkuji a v té první půli opravdu tam snad nebyla jediná písnička, kde by lidi se buď nezasmáli, nebo vysloveně řvali smíchy. Já už jsem to zažil kdysi, když jsem takovýhle Krylův repertoár hrál v Brně na Leitnerci a přišli na to a sedli si do prvních řad profesoři z Janáčkovy akademie, včetně profesorek Dady Klementové a tak, a ti taky řvali. Ale tady přece jenom to divadlo plný, no prostě splnil se mi sen a už se těším teď na ten druhý díl a jo, mám to v hlavě, co si zahrajeme. Hlavně jsem viděl, ale já jsem s tím počítal, že spousta lidí toho Kryla v téhleté podobě vůbec nezná. Píseň pro Zuzanu. Ovocné směsiční, paprsek měsíční, a já si pro Zuzanu píseň skládám. A jako včera jsou pod temnou terasou, dvě křesla z molitánu prázdná, prázdná, s rukama za hlavou, těžkou a bolavou. Tíše si pro Zuzanu píseň zpívám, snad lásku vyslovím, jí klíčem houslovím, co v prachu na pianu čmárám, čmárám. Tak vtep na mezanínu sleduji Zuzaninu siluetu za pokleku. Vymýšlím nezbednosti, vědom si do vehebnosti kapuletu i manteku. Klekání vyzvání, večerní vyzvání a tanec pod jabloní, můry tančí.
a jestli nezhasne, určitě úžasné, wow, wow, nad písní, co jsem pro ní složil, wow, nad písní, co jsem pro ní složil, nad písní, co jsem pro ní složil. Tady si Karel tenkrát opravdu toho druhého Karla Gotta skutečně učil. Já nevím, jestli každému dojde, že aby si mohl dělat takovouhle srandu, takže třeba musel mít ten hlavový rejstřík, to znamená fistuli, naprosto volnou a bezpečně ovládanou. Karel v té fistuli zpíval skoro 3 oktávy. Není to plnohodnotný tón, ale pro tyto srandovní účely to bylo znamenité.